Britney, stávej, tady máš svačinu. Už do mami. Krása. Už jdu. Karolíno, vstávej, tady máš svačinu a padej do školy. Mami, mě se nechce. Dělej! Tady neřeším k ničemu. Mami, proč já můžu koupit normální sever? Počkej, ještě ztratek. Jak si ho seznam? Čau, hrálo, ty jsi tady nová to, jde to vidět. Já jsem si to říkal o hrádlo. Barbino 1. Cože? Slyšel jsem Barbino? Tak ukaž, co máš pod tím šátkem. Jo, řekla jsem ti Barbino. Tak se koukni, co pod tím mám. No a co? Tak jsme chudá rodina, co s tím mám dělat? Dobrý den. Ty jsi smilá. Tak se nám tady všem představ. Jsem Karolína silná. Jsme strašně chudí a říkají mi... Neříkají mi nějak. Neříkej si náhodou Kikstárka, ty vohrábo. Tak jo, co tady za hádky? A teď si Karolíno setní k Britney. A žádný odmluvání Britney. Ano, paní Stelko, já si jdu sednout. Tak to mám dobrý mysl, no. Já to neučení. Dámička se šprtá. No vidíš, to je bacháva. Takže si pište. Bojní v krku sore throat. Tady ten obrázek je tenis. Houfle jsou violin. A další nám řekne tady pánička. Takže přestávka. Jo, tak jdeme zase domů. Ahoj, Kájo. Chtěla bych se ti omluvit. Nejsem taková, jaká si myslíš, nejsem taková úžasná. Tu se jenom malovat. Už mě to nebaví. Promiň, můžeme být dobrý kamarádky? Tak to mi jinýho zbývá, aby mi si ten čátek slušiti. Děkuju. Takže kamarádky. Kamarádky.